jedna z nejlepších scén z toho filmu. Ne, je to tam lepší. To je ale, jako to je fakt hrubé, ale jako to fakt sotva. Jak vyběhne na ten balkon, že vylížte si prdel. Je to tam mega zabejká, vole. Musím se ptát, jestli ona je doma, že... Jestli půjde ven, nikdy, nebo nám vždy. Počkej, uděláme mu Batmana, vole, dívej, počkej. To já to nevidím. To je co? Ne, nesvíč, vole. Já ti dám Batmana na oči, vole. Jo, když mi to posvítíš na očích, vole, dívej. Kde to je, vole? To ne, on je i Robin dohromady, vole. To nejde, vole. On je i Robin dohromady. A. Tak kdo z koho, vole, jo? On je Batman. Jo, Batman, vole. On je Batman a je Robin dohromady, vole. Vypadá, vole, jak v tom, vole. Ona je kočko díla. Jak v Důmovi trojce, vole. V té hře, vole, viděli jste? Jo, no. Však tam máš taky baterku. To jsem hrál asi půl hodiny, pak jsem to vypadal odinstalovat. Já jsem se na to mega seklu vás, vole. Však jo. Já jsem si to stál aj doma, já jsem to hrál půl hodiny odinstalovat. Pičo, na mě tam byl nějaký, vole, kreten, pičo, vole, zabil mě, vole. Mně se to zdalo jako pičo. Co se lekl, pičo, a vůbec jsem nestihl ani zareagovat, vole. Máš ten? Reagovat. Vodák? Ne, otvírák. Zahraju Kantra, vole. Počkej,